vás začínáme s tím. Co znamená milovat? Puberta, tady 21. století, bere slovo milovat, znamená, že pořádný styk, odkopnout holku, jak ano, ale správně slovo milovat znamená cítit něco k němu, chtět snížit a pokoušet mu porozumět. To je další. Ano, a představím hola, ještě k tomu bere, že jestli chráníte, když máte konflikt, jestli se chráníte. Ano, a tak kluci musel přijít s Mirou, a neznal jsem moc dlouho, tak by měl mít kondom. A kondom vypadá nějak, že je to gumové, masné a je to různé chuti. Ale nejde jenom to. A nejde to zkoušel, ale musí ho ano, a holky chránil se tím, že berou práci, aby si neoplodnili. Já to nemluvu, ale že to rozumím. No, takže bych to bylo taky. Super. Chcete to sebe? Já vás mohu rád, osobně. Nikdo to nechce, aby to připádá, ale kdyby se jenom, proč nám to tady vykládat, to je tím cíle. Moje cíle je nic. Že vy jste... Nás poučí, nebo... Ne, vy jste řekla... Ne, já jsem řekl, že můžeme vrát představit výchovu, a vy jste řekla. Jo, pan Sabulí, tomu něco, tak já tomu něco říkám, vlastnou názor, aby někdo mohl vědět. Tak děkujeme. Jo, vyjdu, pohoda.